Tady je tma jak v prdeli. Ale prdel má aspoň světlo z toho otvoru, ze kterého potom vyjdeš. Když už jsme u té prdele, nezasytíš, že tady něco fakt smrdí? Jo, to budu asi já. Trošku mi hoří zadek. Tobě teď hoří zadek? Jo, a ty plně ho stále posilují. Tak to by ses asi měla bát toho hydrantu, ten ti uhasí tvůj prdel. Já se ho však bojím. Nechci, aby mi uhasil můj krásnou prdel, která hoří. To je good. Já se bojím té pračky. A co ti udělá? Já nevím, možná mě vycucná vypere, vycucná a vyždíma, nebo mě vycucne a vycucne. Jo, tak to jsme dvě. Hele, nebyla ta pračka právě teď vedle tebe? Jo, a kde je jako? Já nemám tušení. Hele, ta pračka je za tebou. Čus, pračko. A kde je ten hydrant? Byl nade mnou. Vypadá to, jako kdyby mě chtěl zrovna uhasit prdel, ale já myslela, že hoří tobě. Já jsem to taky myslela. Ty jsi chytla! No, to je good! Takže... Kde je teď? Hele, na stopě. Ahoj, idiote. Chci říct hydrantem. Hele, ta pračka je přímo vedle nás. To je pračka. To je totiž moje babička. Tvoje babička je pračka? Co já vím, třeba jo. Ty víš o své rodině tolik a já mám jenom idiota. Ten hydrant ti hasí prdel. Já ho nenávidím. Hele, Co je? mě se chce srát. Tak se třeba vysér, ta pračka tě tam vycucne. Pračka to uklidí, jo? Jo, pak je vypere a vrátí tě je zpátky. A potřebuju čůrat. Tak se počůrej. Ta pračka to vycucne. Ano, a ten hydrant, no to zašplíchá hovno. To je opravdu super. Hele, myslím si, že bychom měli už rožnout. Dobrý nápad, tak rožni. Já tady nemám vypínač. Tak se podívej na sebe, asi ne? Nade mnou je tak leda, tak hovno. Vždyť vypínač byl za tebou. Za mnou je hydrant. Za mnou je pračka. A kde je vypínač? To je divný, v téhle místnosti není žádný vypínač. Ale byl nad tebou. Ale teď je nade mnou hydrant. Ten sexy červený hydrant. Počkej, ty jsi za mnou, ne? Já jsem před tebou. Jak to, jsi za mnou? Teď tě cítím, hele. No, myslíš si, že něco, co je za tebou, by tě takhle mohlo šáhnout na ksicht? Ne! Au. Tak vidíš, že nejsem za tebou a teď už rožní. Už mě to tu fakt děsí. Jenže já nevím, kde je vypínač. Hele, a kdo je teda za mnou, když to nejsi ty?